Já jsem trošku hrál tady. Krapánek jsme se rozšířili. Už jsme téměř uzavřeli naše opevnění. Máme postaveny věže, máme postaveny brány, takže to je to. Akorát mám problém, protože jsem postavil jenom postavil jsem jenom 4 brány a potřebuji jich 5 na ten na tu technologii, tak přemýšlím teďka, kam dáme tu další, tu pátou. Možná ji prdneme, buď to sem, anebo sem. Pojďme ji dát sem asi. Já ji potřebuji prostě jenom někam asi dát a... ono to nejde, to je pitomí, něco jde do více směrů a tohle jde jenom do 4, to je... Jako proč? Máme třeba sem. Vždyť je to... Je jaro? On je jaro. Vždyť je to šumák. Kam to dáme, jen to potřebujeme. Tak, my jsme se dostali docela daleko už co se týče technologie, takže neolit máme téměř vyzkoumaný, neolit je téměř za námi, ještě nám zbývá pár dalších věcí, domestikace lnu a megalitismus. Tak dáme ten megalitismus teďka jako první. A pak teda budeme potřebovat 20 bodíků na tavení mědi, no tak to bude masakr. Megalitismus odemknut a odemčeno. Že by to překládal Moravák. A dáme si tady, je tady sběr megalitu, nebo to musíme... Ne, my to musíme těžit tohle z toho. A nepotřebujeme na to my... A odemkli jsme most, tady jsem si postavil most. Já myslím, že bude postavit třeba i tady přes ten brod, s tím teda, že jako to bude lepší. Přes ten brod. A ono to... Ono to nejde. Nebo jako jde to postavit hnedka vedle akorát. Umožní stavu megalitických, které zvyšují prestiž osady a pomáhají vylepšovat morálku. Menhir, lala. Dobrá, pojďme si... Koza byla poražena? Proč byla poražena koza? Byla stará? Jo, oni jsou starý. Já mám samý samce, ne? Určitě. Já jsem domestikoval ovce nějaký a oni mi onemocněli, tak jsem je musel zabít. To nebylo hezký. Takže... To jsme... To je kolik? To je jeden, ne? Jeden, okej. Okay. Já mám za to, že na to potřebujeme nějaký parchant, ne? Nějaký vozík nebo něco. No, nevím. A potřebujeme postavit další chajdu. Ale tu další chajdu stavíme zde. Jak to vypadá? Všichni něco dělají. Buď se o sebe starají, anebo něco plnějí. Jídla máme dost, dřeva máme dost, tady jsem to vykácel všechno, tady mám těžařskou oblast na dřevo, tam jezdí se sáněma lidičky. Tak, brána postavena, cool. Dáme sem... Dáme sem tohle, spojíme to. Tady to nešlo prvně spojit z nějakého. Aha. Tak to, tady máme drobnou mezeru v obraně. Shite. Tak to postavte takhle šíleně. OK, nevadí. Pěstujeme už tady i... jak se tomu nadává? Luštěniny. Že nějakou čočku cizernu hrách a takovýhle. Takovýhle srandy a... Jop. Věže máme všude takhle tady. Ta potřebuje materiály na opravu. Ta je nová, sakra, je nová? No, není nová, nevím. Tady pěstujeme cizernu, tak uvidíme. Máme sípky nějaký nový. Tři sípky na jídlo. Tam by snad měly vydržet jako déle ty potraviny, nebo... Nebo či co? Takže... Že to by mělo být fajn.
Pojďme tady udělat asi... Potřebujeme slámu. Takže... rostlina... jednozrnka... Třeba takhle. Mimochodem jednu... Což bylo docela jako vtipný v fozovkách, ale dva nový líp. Jednu kozu mi zabil blesk, byla bouřka. Ups, stane se. Pojďme upgradeovat. Sklady se vyprázdnily, jakmile jsme postavili ty sípky, tak všechno vlastně jídlo šlo do těch sípek. A ve skladech skoro nic není, takže tak. Já jsem odemkl jednu technologii, jsem odemkl pomocí, myslím, že čuníky, domestikaci prasat, jsem odemkl pomocí obchodu, teda jsem to zkusil. A jop, hele, obchodník. 200 vodíků to stálo teda, můžeme i len, ale já na to asi nemám. Já na to asi nemám teďka věci. To je 200, ale má vysokou, takže to nemá cenu tady u něj nic kupovat. Takže smůla. Lov bychom se měli podívat. Lov. Něco poblíž? Poblíž nic není, ty kráso. Nějaké... Hele! Mufluňátka. Chyťte to. A tohle... shiftem se to dá, okej. Okay. Ale dragnout se to nedá, tak jen klikat. Okay. A všechno to ulovte. Nebudeme se s tím moc tady párat. To by mělo vyvolat trošku větší hunting party. Jep, pár lidíček jde, ale je zase problém, že oni jdou postupně, takže ten první tam hnedka vystřelí a ostatní se rozutečou. Obchodník udí do háje, nemám o tebe zájem. Tady jsem chtěl taky něco pěstovat. A vykácejte to tady, děkuji. A je. Útok nájezdníků. Zpátky. Ještě tady nemáme pejse kde bránit. Útok! Zabili jsme nájezdníky, máme dva bodíky dovedností. Konec útoku. Ten boj je tady takový formou prostě horda, no. Horda se vrhne a to je všechno. A ono to asi stačí. Co je tohle? Proč je to zraněný? Zapte to. Nevím, co tady ty bizoni. Kolik jich potřebujeme? To je starověkej? Starověkej? 5. Jsme to všechno ulovili? Hele, my tady máme... Pojďte sem. Doufám, že mají všichni lovecký vybavení, protože minule jsem šel na lov a... Nebo teďka, jak jsem hrál, tak jsem šel na lov a skoro nikdo neměl lovecký vybavení. Jsem si nevšiml. Jo, akorát oni mají samý... Jaj! Zapte tohle bizona ještě. Tak, cool. A pojďte zabít i tyhle z ty dva. Přežil to ten člověk? Ne, tohle. No, kdyby tenhle útočil, tak by to bylo taky fajn. Jenže ten, no, to je ono, on nemá zbraň. On nemá zbraň, že? Nebo možná mu došla, možná se opotřebovala už. Tak a... Pojďte ulovit tyhle si mladý taky, děkujeme. Výbordelně, tak to tady bude lidíček. Chatky postaveny, pojď ještě upgradeovat tyhle dvě třeba teďka, tak.
Hele, ulověno starověký bizon, znalost 1, tím pádem to můžeme takhle odkliknout. Noise a... Ale tady lítá nějaký parchant. Ha. Kde se tu vzal, to teda netuším. A... Milník odemčen, Neofarmer. OK. Dobře. A to znamená co? Čím se to? Pětka. Neofarmer. Unlock all Neolithic Founder Crops. Prostě, že jsem odemkl. Všechny ty věci na farmaření. Akorát nevím, kam to teďka budeme dávat, protože tady nemám místo. Můžeme dát len. Len teda můžeme dát asi sem, tady když to vykácíme. No, ostružinu asi kácet nebudeme, tohle vykácíme, buky. A můžeme to tady už vypěstovat asi, uvidíme, kdy se to... Škoda, že to nevíme jako... my to víme tady, že jo. A nápověda... Farmaření... Rostliny. Len. Sezóna výsevu, jaro, podzim, sklizeň. My máme, bude podzim. To nevadí. Pole si tam můžeme načrtnout. Takhle třeba. Tak, urychlete to, hele, s sáněma, ne, nemají sáně. Jak to, že nemáte sáně, máme 8 sání, máme jenom 8 sání, měli jsme 10 sání. Jo, oni tady mají nějaký sáně. A ještě asi sem, až ne, tady byl, tady jsme nějak zabili, tady jsou medvědi. Tybu, tady medvědu. Dobrá. To by šlo. Sláma, sláma, sláma. Je, narodili se dvě kozy. Juhu. Cool. Aha. Takže to je paráda. To je ovce ale. Koze se narodila, ovce. Ne, tady je koze. Tady jsou kozenky. Kolik máme zvířat? 5 koz a 4 ovce. Za chvilku tam nebude mít... za chvilku se tam nevlezou, protože tam se vleze 10 zvířat. Ono to je na zimu hlavně. Oni v létě, nebo jaro, léto, podzim jsou venku a zima tam jenom jdou do zimy. Nebo na zimu jdou jenom dovnitř. Jinak se krmí, řekněme. What? Proč to nemůžu tady? To je málo místa, jo, na to. Sjad srandu. To je docela jako na prd, ale v pořádku, uděláme to zde. Protože tady je sláma, takže oni tam budou nosit, je to poměrně blízko, ale tady máme studnu, takže oni potřebují totiž vodu a slámu neustále nosit. Dobrá. Tady máme nějaký čůníky. Myslím, že ono, jakmile se nám to rozmnoží, tak se nám to bude množit docela rychle, tak asi nemá... Uvidíme. No, ono taky může zkusit docela rychle jako nemoc, že? Ty naše zvířátka. Jsou všichni aktivní, jeden je produktivní. Kolik máme všeho? Kostí máme dost. Ale kůže jsou plný úplně. Možná by to chtělo... jak jsme na tom? Já mám dost luků, takže luky asi necháme. Luky. Luky máme. Harpuny, ty prodáváme většinou. Srpy, nějaký typ srpy pazourkový. Až budou sklizně, protože teďka toho bude hodně. Tak jí dáme 5 a krumpáče 2 tady a oštěpů máme dost, pozorkový nožů dost, sekery dost, praky. Máme luky místo praků. Chtěl by to něco, co budeme prodávat případně. Kostí máme dost, takže bychom mohli vyrobit zase ty harpuny. Udělat pár harpun. Teď bude dost kostí, takže s tím si vystačíme. Tady by se to mohlo jako dodělat třeba? Ne? Vypadá, že jako jo. Vypadá, že by mohlo.
Ne. Tak, to by asi bylo ončo. Jak jsme na tom sídlem? Bohatě víc než do sídla. I mléko dokonce máme nějaké, to nám dávají kozy. Poslední dobou mi chodí furt vysoká provize, takže s těma jako neobchoduju, to je nesmysl. A je nesmysl s nima něco obchodovat, to je dosti nevýhodné. Co to bylo? Pejsek zakňučil tady. Sáně bychom mohli udělat nový, je nás čím dál tím víc a sání ubylo. Takže určitě dvoje a hodíme tam ještě jedny, tak. Cool. Získáno zkušenosti. Nois, potřebujeme 20, ještě 12. Ještě 12, teď už se to tak nějak jako získává samo, v podstatě. Kdy tohle to se sklízí? Jo, to je ječmen, tak to je v pohodě. Můžeme dát věž jednu ještě. A tady budeme potřebovat věže, tohle to. Oni ty sáně vždycky někde totiž nechají, to je to. Tady jsou tři sáně, jako. Vždycky někde zapomenou ty blbouni. Začíná zima, budou nám sázet luštěniny. Noví dva lidičkové se nám připojili k osadě. Jak jsme na tom, nějaký kapacity máme. Přes zimu upgradeovat nebudeme, a přes zimu jsem začal spíš craftit věci. Takže to je takovej zimní. Uděláme další luky, oni se dají prodat za 15. No. Kosti máme furt nějaký takový ty harpuny, ty se dají prodat za 10 a stojí to jednu kost, takže proč ne? No. A my mohli bychom, máme nějaký ty megality, máme megality, takže bychom mohli něco postavit z toho nového duchovnou. Uděláme menhir někde. Někde ve středu vesnice by to chtělo asi udělat menhir, co? Ale zase, abychom to jako nezablokovali celou tu vesnici. Nebo uděláme tady na kopečku. Tady takhle. Protože tady možná něco bude, uvidíme. Tam je dost místo. Tady u starého dubu. Bude vybudován menhir a můžeme vybudovat ale prdlejs tady. Můžeme vybudovat. Oh, wow. To jste jeden, nebo kolik to stálo? 3, 6. Wow. Tak je vlastní Stonehenge, můžeme vybudovat. To je hezké. A to je všechno. Dobrá. A co dál se nám odemklo? Produkci, tak produkce, pazourkový důl, jo, my můžeme vlastně těžit, wait, jak se to dělá, je, vlk zautočil, kde zase, jo, tady, no tak to není dobrý, nohak versus vlk. A nohak to zvládl. Tak teda, ale je to stařec, no hol, co se dá dělat. No tak, hodně tak. Zase možná, že ho zabijou. Já tady mám nastavený lov, ne? Nebo co tady je? Proč tam lovil? Já lov mám ale tady někde. To je dál, nebo není? Jak to tady je? Počkej, kde to je plus, ne minus. Kurňa, proč se neukazuje ten nejbližší vždycky? Ten nejbližší bod, proč se neukazuje? Tady je lov, tak co dělal tam? Já možná naháněl tu zvěř, to je možný. To je dost dobře možný, tak počkat, počkat. Pazourkový důl, jak se tohle dělá? To je železo tohle, to nic. Já to možná můžu umístit jako kdekoliv, ne? To, že to je červený, neznamená, že to nemůžu to. Co?
Asi jo. Ne, počkej, tam něco. Musí být umístěn na pazourek ložisko. A jo, no, tak to jsem si myslel, ale já myslím, že bude zvýrazněný to pazourek ložisko. Tady byl pazourek, ne, tady nebyl pazourek ložisko. Tady byl pazourek ložisko, ne, to jaký nebyl. Tady byl pazourek ložisko, sakra, my jsme ho všechno vytěžili, že jo. Tady jsou šutry obyčejný. Jop. Kurník šopa. To je pazourek. A že se to nějak nezvýrazní nebo něco. Uvidíme. Co dál máme? Nového. Tkadlec. Co máme ale postavené, ne? Nebo krejčí máme, co máme? Tkadlec. Dobrá, ale na to potřebujeme len a... pak budeme potřebovat krejčí, jo. Takže to nic. Zatím nic. No, to je jinak v pohodě. To je jinak dobré. Vydělávaný kůže těch máme akorát, si myslím, kožešin máme dost, to je pěkné. Tak, tady to vypadá, jak tady to vypadá, takže to tady dostavili a já bych tady prosím pěkně chtěl jednu tuhle tu věž takhle. Děkuji vám. To by tam odpovídalo hezky. A tady to bude chtít ještě jednu věž. Začíná připomínat spíš Age of Empires, teda. Bzz. Hele, tenhle se mi potřeba opravit, tak my ho upgradeneme rovnou. To možná je takový vždycky lepší jako postup, že než dávat náklady na opravu, tak to rovnou upgradeovat, teda jestli to tak ta hra bude brát, jestli náhodou tam nebude něco ve stylu, že on to prvé opraví a pak to upgradene, to by mě trošku zklamalo. Megalit, připravit na přepravu. Jo, my jsme je... Emach zemřel stářím, přežito zim, narodil se nový člověk, jedna zemřela, jedna se narodila. Tak. Jo, no vidíte to, je to ono, přepravit na přepravu. My jsme ho jako natěžili, ten megalit, ale teď ho musíme přepravit a tady se to furt nepostavilo. Takže to připravte na přepravu. Potřebujeme materiály, jo, vydělávaná kůže, tak to je v pohodě. A klády, okej, okay. Bouřka. Tak doufám, že mi to zabije zase nějakou kozu. Co je tohle z toho? Proč je stará s... aha. Jo, ona je stará, tak jí jdou podříznout. Máme jaro a já potřebuju asi odchytit nějaký mladý někde. Zvířátka teda to vypadá, že... hele, tady máme. Že oni se moc nemnožej. To jsou starý tohle, jo. Tak to zapte. Tady nám stále těží dřevo. Tady vykácíme komplet. Počkáme zase až... možná půjdeme na druhou stranu někam. Jenže tady je to taky blbý, že to je všechno přes... Akian zemřel stářím. Že to je všechno přes hory, les, jo, přes nějaký taky skály tady, což... třeba sem, to trvá, bude zpomalovat strašně, než se nikam dostaneme. To není dobrý. Obchodník nám dorazil, vy nejste vůbec spokojení lidičky, byste se tady vzývat, ovce byla poražena, okej. Okay. Kde máme ten megalit? Tak, první budova povoz na megalit. Hele, už to tady má. Ty kráso. Sám to je borec, co to je za týpka? U ní sáně. Ne, dobrý, už to tady otáčel a... Stařec Balnak se stařcem, nebo stařcem. Další stařec tady nohá. Hele, noháče už jsem tady měl jednou. A to jsem hrál, ale nový člověk se nám narodil a koza byla poražena třikrát. Pekníka Veldeněk unikl samozřejmě. No, když já je nejdu lovit jako opatrně sám, tak oni vždycky unikají. To je právě problém. Tohle z toho rovnou upgradeneme. Jup. A... hmm.
Tady máme cizrnu, tady máme len a tady máme ječmen na slámu. Slámy máme, no, myslím, že se nám to začíná lehce tenčit, ty zásoby. Sklady máme v pohodě, narodil se zase nový člověk. Hele, asi bude muset postavit někde novou chajdu, teda si myslím spíš o chýši. Můžeme postavit zde. Tak. Máme jaro, jaro. A ještě pojďme se podívat, jestli tady nejsou nějaká... Tady jsou. Ochočit. Ochočit. Nezabíjet. Ochočit. Ochočovat. Musíme ochočovat. Tak, už to tam dovezli, ne? Vezou, hele, tři star... Stařena. A naši důchodci to tady odmakají, asi evidentně. Je nějaký seznam lidiček podle věku? Asi ne, co? Tohle to jsou lidičky, kteří něco dělají. Tady jsou aktivity, které... Jo, třeba tohle to čeká na... Tohle to, to, co se dělá, a tohle to je to, co je ve frontě v podstatě. To, co ty lidi budou teďka dělat. Až dodělej tam to. Hele, jak to zvedajte. Super! A ono to trvá docela dlouho. To máme, já to mám spuštěný na 8x rychlost, což si myslím, že je asi tak jako ideální, protože ta jednička to je pomalý jak blázen, jako. Tak, menhir postaven, noise. To je dobré, tady by to možná chtělo ještě jednu. Plodinu zasáhla nemoc, čočka, aha. To je skvělý, kde máme čočku. To je tohle. Čučka je tady. Okay. A co s tím? Nebude prostě úroda asi, ne? Okay. Vypadá to, že nebude prostě jenom úroda. Léto, léto, léto. By měli nazbírat nějaký ovoce. Já mám tady sbíračství. Jo, sbírání je všude tak nějak jako nastavený. Že bys třeba jo, aha, what the fuck, kde je ten, to je tady, aha, tss. To je tady a my to upravíme a posuneme to, ok, ok, tady nám někdo papá, někdo je těžce hladovej, A jo, všechno nám tady roste, kvete, to sklízejí, ten len, co bude, kdy to má, když to má, a, oděv. Už jenom 7 bodíků zkušenostních, tak to bude paráda. Úplně nevím teda, jak se budeme dál a kam se budeme dál jako rozšiřovat. No tady jako, tady je prostor ještě, víceméně, tady jsou skály samý, taky naprd. Ale čuníci. K osadě se připojili dva další lidi, že bychom vybili tyhle čuníky. Kolik máme ovoce? 40, kolik máme jídla? Docela dost, ale tohle pojďte celý to, pojďte celý pozbírat. To, už tam toho je, pojďte to všechno pozbírat, tak budeme mít dost ovoce, je půlka léta. Vlněná tkanina získána, my jsme něco sklidili, že udělali vlněnou tkaninu, nebo co? Jo, sláma nám dochází, no, to je nebezpečný, to nebudeme mít za chvilku na opravu, úpravu. Kanec unikl samozřejmě, jako vždycky. Je málo nožů. Tak dramatické upozornění na málo nožů. 11 nožů, to je málo? Možná jako v poměru těch lidíček to je málo. Tím pádem ale by to chtělo asi určitě ještě víc luků. Protože abychom vyzbrojili co nejvíce lidí, většinou nemáme na lov. Sekery by to chtělo asi taky nějaké. A nože. Já bych teoreticky mohl udělat
Kolik máme těch luků? 50. Já tam můžu nastavit tyhle věci, ať udělají kontinuální výrobu a nastavit to na třeba 50% populace, nebo 75% populace by možná bylo fajn, co na ty luky. Nebo 50 bude stačit. Of the week, vítej. Díky za follow. Bychom mohli zadat asi. Pořád populace. Tím pádem ale nevyrobí teďka nic, tak dáme 75% populace. Tak. Nazdar, hraješ ještě Revolt? Aktuálně ne, aktuálně je to pozastavený. Aktuálně RimWorld nemáme. Tady je pazourek. Počkej, a tady to mám postavit nebo na normálním pazourku? A tady! A proč to kurňa není jako zvýrazený nějak? Tak to postavíme tady. Ach jo. Že bych hrál teďka něco lepšího? Nevím. Jinýho? Už se mi to omrzelo po 3/4 roce hrát full RimWorld. Takže jsem potřeboval změnu trošku taky. A lidi to taky omrzelo. Přestali na to úplně tak nějak koukat, takže... Tady už jsme to všechno vykáceli. Tak jo. Tohle smažeme. A dáme to... Ty vole, takový oslíci tady. Taková rodinka. Jak jsme na tom s oslíkama? O čem je tahle hra? Něco podobného? Ne. Není to nic podobného. Relativně. Není to... Jako jo a ne. Prostě máš pravěkou vesnici, o kterou se musíš starat, ale není tam ten... tak do detailu to zpracovaný, ta správa té kolonie, nebo tady té vesnice, nebo toho kmene, jako je třeba v RimWorldu právě ta správa té kolonie a vše možný ty věci, takže... Takže tak. Máme... Kde jsou? Oslíci. Ne, to je pratur. Oslíku, otřese. Oslík. Ježišmarja, my bychom jich potřebovali 37 zabít. Nazdar Ladule, čau. Jo, cestování světem tu není a... Třeba vím, jakoby detailní zpráva vesničanů, respektive kolonistů. Tam v RimWorld máš zaměřený na kolonisty, tohle máš zaměřený na fungování vesnice. Takže oslíky asi lovit nebudeme. Nazdar Pepiku, čau. Nemocnici tady nemáš, to v pravěku ještě neznali, hele. Tady ti ten člověk prostě umře. Obilí jsme získali, kolik máme bodíků? Vohredy nám zemřel stářím. 2 bodíky potřebujeme ještě. A půjdeme do další. Wow, doba měděná. Budeme těžit měď, což bych se mohl podívat, kde máme měď. A to bude asi něco jiného. Protože my tady měď nemáme. To je krásný, ty bláho. To budeme jako chodit někam do úplně... Do pryč. Ale bizoní. Že bychom... Že mám všude železnou rudu a nemám nikde měď. Nebo to je tak, že se mi to zobrazí zase, až budu mít... Ne, železo máme tady. Ok, já nevím. Pad na bizony? Asi ne. Už mám slušnou vesničku. Jo, já jsem to chvilku teďka hrál před streamem, takže se to lehoulince rozšířilo. Hele, mléko. Ono to pak nabírá rychlost, no, ale ten rozvoj je takový pomalejší, se mi tady zdá.